večer. Děkuji, dobrý večer. Děkuji, úctivě, dámy a pánové, dobrý večer. Musím říct, že mě teda zcela fascinuje ta kauza pana Altnera s tou sociální demokracií, s tím dluhem, protože se mně zdá ve všech parametrech, skoro ve všech nepřijatelná. Já samozřejmě nevím, jak to přesně bylo právně, ale já to nepotřebuju vědět. To potřeboval vědět soud, ten rozhod. Řekl, že je to takhle, ať sociální demokrati zaplatí. A oni řeknou, že nemůžou zaplatit, protože se bojejí, že kdyby pak vyhráli ten další soud, o kterým nevědí, kdy bude, jak dopadne, že by jim to nemohl vrátit. Tak to zkuste taky. Zkusíme to všichni. Tobě platit nepůjdu, taky máš divnej ksicht, hele, takže... A nemám důvěru, že seš ten, co to prodává. Stejně tak, jako říkají, že by si to převedl do Švýcarska. No a co? A říkají, a je vidět, že teda on s tím chce něco dělat. No jsou to jeho peníze, on si s ním může dělat, co chce. A Švýcarsko není nějaký daňový ráj, to jak si... Země, kam si dává peníze, kde kdo. A oni říkají, je vidět, že s tím něco jako chystá. Na druhou stranu, já jsem to, přátelé, zažil se svým sousedem, který si půjčil u kdysi multiservis, nebo jak se jmenovalo. Byl to takový řádně pracující chlapík, půjčil si na ledničku, na pračku 30 tisíc, splácel to z výplaty, pak přišel o práci, protože tam zrušili tu práci, co měl, no tak to přestal splácet, on to ani nevěděl. No, a nikdo si ho nevšiml, za 15 let mu přišlo, ať to zaplatí, ale 350 tisíc. A já mu s tím pomáhal. Takže a nebylo, že bychom řekli, to nejde, protože to je příliš velká pokuta. My si sjednáváme nějaký penále s tím, že to bude trvat 20 let, tak si dáme korunu denně, teda, aby to bylo jako odpovídající. Pokutu si dáváme s tím, že to může trvat třeba i půl roku, ne? Takže tady vidíte, že ty politici mluví o právním státě, ale jsou první, kdo ho rozvracejí.